čínská a vietnamská tržnice. Mají tu vlastní slavobránu. Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dávejte palec nahoru, odběr, porzu ten nejlepší merch, odkud budete mít v popisku videa. Tyhle ty nový designy naprosto zbožňuju a my pokračujeme v krasojízdě. Právě se nacházíme v tiskárně, kde se zrovna usilovně pracuje na tisku mojí úplně první knížky. Je to neuvěřitelný pocit, nemůžu se dočkat vašich reakcí. Na každý stránce jsem si dal záležet, do každý stránky jsem dal to srdíčko, tu duši a doufám, že se vám bude líbit. Věřím, že se vám bude líbit. Je fakt skvělá. A tady máme! Fascinuje mě, že ta kamera radši ostří na knížku, na který je můj obličej, než aby radši ostřila na můj opravdový obličej. Už ve chvíli, kdy jsem začal tuhle knížku psát, mi bylo úplně jasný, že chci, aby byla něčím speciální. Abyste po dočtení její poslední stránky měli pocit, že jste se něco dozvěděli, že jste se bavili, že jste našli nový pohled na některé věci a hlavně, abyste čas s ní shledali jako dobře strávený. Najdete tam spoustu věcí, jako informace o mé osobě, které se nikde jinde nedozvíte. Nahledete pod pokličku tajemstvím sociálních sítí a dobrých rad, jak se na těch sociálních sítích stát úspěšnou osobou. A hlavně, tohle je moje oblíbená část, historky z natáčení. Odkaz na e-shop, kde si můžete moji knížku objednat, najdete v popisku videa a pokud při objednávání zadáte kód CREEP, máte dopravu zdarma. Ale bacha, tenhle slavový kódík platí pouze za předpokladu, že si budete knížku objednávat z webu Albatros Media. Co by vás taky mohlo zajímat je fakt, že celou tuhle knížku jsem si napsal sám. Nezaplatil jsem si žádného ghostwritera, žádného spoluautora, každý slovíčko je moje, až teda na jednu kapitolku, ale tam je to z toho důvodu, že tu kapitolku psala maminka. Ančo jsem si řekl, že by vás určitě zajímal i její pohled na věc. 25. listopadu prostě CREEP oficiálně vychází a já se nemůžu dočkat, co na tuhle knížku řeknete. Ty jdeš fakt do kufru? Já jdu do kufru. Tak šup, dělej. Počkej, ale lehej. Jaký koko tady na lehej. Já byl jsou na záchod. Tohle je se třeba. Martine, podej mi ruku. Budeme si povídat. Co pasky, mám gán? Není to stiknik, dávaně lipstick, nemám čas. Ano? Na ta trousa, blízká hromy divo. Drž mu rýzr. Ty voláš s mámou? Jdu zítra do školy. Ano, vím, že je skoro jedna hodina. Ale si nejde tobě dám kufru. Nedobrovolně. Pořádku, jedeme domů, budeme naprosto pořádku. Máte tady někdo svačinu za rukbáku, nebo docela hlad. Můžu ochutnat to? Ne, nemůžu ochutnat nic, dej se. Je v pohodě? Naprosto. Diga, aby nebyla v pohodě. Tady. Počkej, ale jako chapadilko, ale pojďte někdo se mnou. To vypadá jak něco, co za chvilku praská. 3, 2, 1, teď, pojďte. Ty kdyby se vysmrkala a v tom kapesníku by bylo to chapadý logo. To se přesně stalo mimo brácha, když omylem šťobnul oranžovou skytlesku, potom celý tým vysmrkal oranžově. Jdeš do toho, Gabi? Ne. Chapadýlko. Není to nádor. Oni ani v té hlavě nemají kosti, ono to nebude křupat. Ty stáníš tak jako vylepšit situaci, Matka. Musíš to rozkousat. Obodnice asi měla rýmu. Ale v žádném případě, No way, že si dám hlavu, já se fakt zebleju. Ale za hlavu bys byl frajer. To je manipulace. Dělej to pro video. Mně nejde o to, že bych to vyplivnul, mně jde o to, že já vyplivnu tohle plus ještě to, co jsem tady za celou dobu sněl. O tom jde. Je to dobře kořeněný, si myslím, ale. Jo, jo. Jo, tak chutí dokonce. Dovnitř. Dobrý. To ne. Kousal jsi do toho? Jasně, jsem to... To bude dobrý. To se týče dneška, jak jsem dojedl. Já mám rád takový výlety. Co? Tak to je krásný. Pocházíme. Už tady nechci být. Prosím, Martí, vem si kaměchu. Bechu. A dnes vádám já váš... Dámové a pánové. Dobré ráno. Já se dívám, že jsem se tam vešel. Jasně, jde jo. Začít zpívat. Prosím, zpívat. Jak se posedu strašně. Já potřebuji na záchod, ale kurva, hodně potřebuji na záchod. No první jdu já, jsi ve frontě. Ne. Ano. Já už co jsem byl v kufru, tak jsem prostě na záchod. A kdo tě poslal? Může tady být 320 kg, kolik vážíš, Martine? Akorát? To je v pič. Míčí, míčí. Počkej, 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 poč
míst. Ty vypadáš jako mega mozkomor, mami. WTF. Právě vyrážím do redakce YouTubeového kanálu Indian, pořád o hrách, což je kanál, který se soustředí hlavně na zpravodajství a recenze ze světa počítačových her a popkultury obecně. A já tenhle ten kanál sleduju už třeba od roku 2013, když ještě natáčeli pořád creeprovinky, který se soustředil na novinky ze světa Minecraftu. A dneska mě tam pozvali, abych moderoval jeden z jejich pořadů, který se jmenuje 90 vteřin. Páni, tady to vypadá jak v checkastingu. Myslím, že jsme zaplatili celý to studio tady. Já bych chtěla být modelka, prosím. A kolik partnerů už jste měla? Všechny. Tvoje máma. Takže tady máme nový moderátory. Ahoj! A kdo z vás dvou má lepší merch vlastně? Já. Co by byla zvuk? Tohle to je běžná praxe? Ano. Aha, tak jo. Feeling like elektrikář. V tomhle studiu mají všichni jako fousy. Víš, že tak dobrý je metrosexuál, takže... Já nejsem metrosexuál. Máš žehličku na fúzi! To je napařovačka! Cože? Je to napařovačka a je to hodně dobrý, pokud máte dlouhý vlasy. Kdo mě si sakra pořizoval napařovačku na vousy? Ne, je to úplně normální, je to úplně... Víš, ale to bylo presně. Já nejsem metrosexuál. Ale jo. Máš krémou na bradu a rovnou. Ani jeden, protože já nepotřebuju krémy. Ale máš napařovačku na fúzi. Ale napařovačku má, abych to měl takhle hezky rovný a učichraný. Víš, kdyby si byl vyrovnaný s tím, že si metrosexuál, tak se nerozšluje. Jak dlouho už to tam je? A tam jsme přijím, my jsme odešli. What the fuck, cože? Ík! To byla tvoje reakce, když jsi sem přišel. Hele, to, že jsem skalní fanoušek Indiana, nutně neznamená, že... No vlastně tohle je docela výstižný, máš naprosto opravdu. Dobré ráno, Bore. Ahoj. Počkej, jak jsi udělal tu fialovou barvu, to chci mít taky na kartáčku. Musíš se stáhnout mobilní aplikaci. A bude to fungovat i na kartáči, který není elektronický? No jasně, ale to už není přes mobilní aplikaci, to musíš zajít do Hornbachu. Teď jsem objevil jednu super písničku, která je taková hrozně chillózní. Záši? I'm just a regular... Posledních asi 14 dní jsem se extrémně zamiloval do liči. Je to nejlahodnější ovoce, jaký jsem kdy ochutnával. Je to extrémně sladký, je to extrémně dobrý a tohleto ovoce prostě nikde nemají. Včera jsem jezdil po obchoďácích celý večer, dokavať neměli zavřeno a nakonec jsem ho stejně nenašel, to liči. Takže dneska jedeme do Sapy. Což je místo, které bych nenazval jinak než obrovská vietnamská tržnice. Mají tu vlastní slavobránu a tady bych se velmi divil, kdyby liči neměli. Samozřejmě ho měli. Levnější než kde jen. Takže jsme vzali asi tak 5-6 těch plechovek. Máme nastrkaný všude možně po kapsách, ale já vždycky se zamiluju do nějakého jednoho typu potraviny. Nedávno to byl nanuk a já jsem kámo sněd třeba 6 těch konkrétních nanuků za den. Teďko je to pro změnu ovoce, takže je to super. Koukali, dávejte lajky, odběry do komentářů, napište, jakou nejvíc nechutnou věc jste kdy jedli, udělejte screenshot z té části videa, která se mi líbila úplně nejvíc, hoďte si na moji story, označte mě, dám vás do videa, tady jsou ti, co to udělali minule, moc krát vám děkuji, porozumějte knížku, odkaz máte v popisku videa, stejně jako na merch, mějte se fajn a zatím mňau, mňau. Šíš, to bylo dobrý, to bude mě častějiš. Máš čočky? Yeah. V tom případě máš nádherný oči. To je děkujem, to mi nepovedala šaní prijatelka. A ty jsi mi nikdy nepovedal, že mám krásné oči. Po show fans říkají smeku, já smekám klobouk.